Dámy a pánové, v dnešním videu spáme na všechny novinky, protože do Fortniteu přichází Naruto znova, druhá vlna se blíží, už další týden bude ve hře, řekneme si, jak budou získat free odměny, protože i s tou spoluprácí se vrací, budou nový skiny, přijou i free věci a koukneme se ještě na další novinky, budu rád, že zanecháte odběr, jestli se vám videjko bude líbit, like na tato videjko a pojďme se na to společně podívat. Takže Fortnite včera, 15.6. nám hodil takovejhle teaser na Twitteru a je to jasný, Naruto teda přichází do Fortniteu, jestli si pamatujete, kdo sledujete videjka pravidelně, tak cca já myslím, že to bude už 2 týdny, když se myslím, že odhalil nějak Battle Pass, tak se odhalilo i to, že by měl přijít do konce měsíce další Naruto skiny. A to se potvrdilo. Takže jak vidíte, ty líky, které byly, tak asi jsou pravdivý. Pak se dostaneme ještě k jedné informaci, co by mělo teda přijít do hry. A jo, 24.6., což je právě v pátek za týden, by nové Naruto skiny měly být v shopu. To je sice psáno 23., ale co je důležitý, je to pro americký čas, u nás to je prostě ještě 4 hodiny nebo 2 hodiny dopředu a u nás to teda až v pátek, takže očekávejte, že právě 24.6. budou nový Naruto skiny v shopu a pojďme se teda ukázat, jak budou vypadat, protože už jsou i líknutý a ukážem si ty free odměny. Já když se hned přepnu, tak tady ten plakát nebo stránka z nějakého časopisu v Číně nebo v Japonsku, teď nevím, kde to je, spíš v Japonsku, tak takhle se líknul. Minule byly i první, to byly ty Naruto, ty skiny, které už máme ve hře. Takže tohle by měly být ty skiny, které přijdou do hry. Já je nepoznám, budu rád, když je napíšete, kdo se v tom vyznáte, kdo máte rádi Naruto, když je napíšete do komentáře, protože mě to celkem zajímalo, klidně můžete napsat postupně. Za mě vypadají hodně dobře, dostal se s tím na tu babu, tenhle chlap vypadá taky, teda jestli chlap vypadá hodně dobře. A doufám, že by mohli přát už i Naruto series třeba, když už to je 8 skinů, že by nám mohli přát nějakou speciální background pro to. Ale jo, takže přijdou další Naruto skiny, budou 4 skiny, očekám zase nějaký 2-3 krumpáče, nějaký emote. Mimochodem už jsme měli dokonce krumpáč, který prej k těm původním skinům neseděl a mělo by to asi sedět k tomuhle. A samozřejmě nám zase přijdou free challenge, protože už v souboru hry pár měsíců už bylo, že zase budou nějaký free odměny. To by mělo být i do Fall Guys, což by mělo být 21.6. Tady to není potvrzeno, ale teď se budeme bavit o tom Naruto. A jo, mělo by být zase nějaký free challenge, zase očekávejte nějaký spreje, nějaký třeba pickaxe nebo glider, něco jak bylo minule. A jo, měl by být teda na 99% i free odměny. A právě tady tím se potvrzuje i ta teorie, že Han Solo, Luke Skywalker a Leia přijou do Fortniteu. Buď to na ten rok, nebo až v roce 2023. Je to stejný zdroj, ten 4chan, nevím kdo to je, tak ten právě líknul i to Naruto. Takže jo, mělo by to být právě takhle, já dokonce koukám, myslím, že to někde tweetoval Shina dřív, ale jo, jsem zvědavý na ty skiny, docela se těším na víc Star Wars a jo, Naruto by taky nemuselo být špatný. Další věc, která je, tak dostaneme zase tady to léto free věci, protože zase budou Summer Challenge. Co jsem četl, tak tvůrci mohli posílat kreativ mapy do 5., ale odložili to až do 12. Takže se bojím, že nám to bude až nějak za měsíc ty letní challenge, že budou, což by vycházelo cca, že by to mohlo přijít až v updateu 5.7. až to bude update 21.20, ale co teda víme, bude to zase teda v kreativu. Je to docela škoda upřímně, že zase kreativ mapy lepší byl Battle Royale, je možný, že dostaneme nějaký Battle Royale věci, takže by ty challenge tam měly být v kreativu jako minulý rok byl nějaký skate, myslím, že legendární, samozřejmě budou teda free věci, budou tam hlavně XPčka, takže kdo nemáte XPčka dost, bude tam taky moc sbírat, typu něco v kreativu, takže jo, summer letní event bude taky. Tak, koho zajímá spolupráce s Juice WRLDem, tak zase ten manažer zase něco dával na Instagramu, ale nesmí říct všechno, protože by měl problémy s Fortnitem, takže tady spolupráce brzo přijde. A já si myslím, že je to jasný, že podle mě event, koncert, který bude zase v létě, by mohl být on. Protože řešila se ještě Billie Eilish, ale myslím si, že by to mohl být ten Juice. Tady byl mimochodem ten klip z Instagramu, můžeme se ho pustit. Typu zase něco říkal. Fortnite. If I say anything about Fortnite, I'm gonna get in trouble again. Hey, is the Juice and Fortnite collab coming? Jo, slyšel jsi to, že prostě problémy, takže on nesmí o tom nic říkat. To je většinou takhle. To mají napsaný prostě ve smlouvě, jo. If I say anything, so I'm gonna let them. I got it all, but it takes 5 hours to set up. Takže tady ta spolupráce taky už brzo přijde do hry. Tak, teď se podíváme společně na mapy, které byly jako původně, nevím si koncepty, ale měly přijít do hry. A jsou tady i dokonce části mapy, které ve hře ještě nemáme. Vůbec na jiný způsob to nebylo. A hned první, co vidíš,
mi to strašně připomíná, nebo mi to naznačuje, jako by to měl být střed, jak je socha Foundationa, tak to je, jako by to mělo být uvnitř toho chrámu, nebo co to je. Máme tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tady těch speciálních koulí. Já si myslím, že tohle by mohlo být právě pod tou sochou. A na konci tady tý chapter se to podle mě nějak otevře a zmizí i ta socha Foundationa. Máme tady nějaký ty členy sedmičky dokonce, tak na to se mega těším. Mě by se třeba zajímalo, co může být toto. Nějaký porty nebo do nějakých jiných realit, tohle bude hodně zajímavý. Máme tady potom další obrázky, jo, jak vidíš. A já si myslím, že tohle to do hry přijde. Jo, tohle to, jo, vidíš nějaký jako rift nebo něco takového. Bude to určitě zajímavý a myslím si, že se toho dočkáme. Jest tady ten Foundation, podle mě to je na 100% pod tím. A v průběhu tady tý chapter se bude mít možnost tam dostat. Samozřejmě jsou i další obrázky, které si můžeme ještě projít. Tohle taky nějaká jako loď, to jsme taky ještě neměli ve Fortniteu. Nějakou loď obří. Ukáž další obrázky. Tohle myslím, že teď máme, to je dá se říct základ na sedmičky. Jo, jo, o, to vypadá nádherně. Tohle vypadá, tohle tak, jo, počkej, to máme, to je taky na té základně. O, další. Jsou tady mimochodem i koncepty, nebo koncepty, části z chapter 2 z chapter 1. Tady to je mimochodem, to bylo v chapter 2, season 6, to říkám dobře, tady dokonce menší detail, tady je IO logo. O. Hej, ta sezona nebyla špatná, ale zase nějak extra nebavila. Pak tady máme další detaily, můžeme to všechno projít. To je nějaký mimozemský věci, to byla season 7. Takhle to prostě v epiku navrhnou a pak to přijde do hry. Vypadá to cool, když spojíme dál. Toto je z season 5, chapter 2, tak byla ta poušť. Zero Point, co ti dává? To byl dokonce Deadpool Lodge, Slurp. OK. O, tohle jsme snad ani nějaký krystaly speciální na útěch neměli. Tady máme logo, myslím, že Shadow nebo Ghost. Další, tady to je zase season 5. Vypadá to fakt nádherně. Takovýhle koncept. Tady Marvel sezóna. To byl ten, ne jestli Sentinel to byl, já už to nepamatuju. To je Doom vidět. Mimochodem Doom je teď hlavní záporák v tom Marvel komiksu. Takže tady byl takhle. A ještě dokonce další. Tohle to je, jo, to bylo o, to je přesný. To byla season 3. Co ti dává? Takže takhle to mají fakt dobře propracovaný, no. A potom takhle postupně převádí do hry. Tady máš dokonce Gotham City z chapter 1. Takovýhle Gotham City nebylo, no. Tam nebyl třeba takovýhle zelený slurp. A další věci. A poslední novinku, kterou mám, tak je leaknutej takhle Marvel pickaxe od Spidermana. Pustíme si k tomu zvuk. Tenhle ten pickaxe bude už zítra v shopu. Konkrétně 17.6. kdo máte Spidermana za komiks, tenhle ten pickaxe budete mít levnější plus emote, který si ukážeme. Bude to stát nějakých kolik 500 e-bucksů, kdybyste chtěli podpořit moji tvorbu. Můžete si zadat support creator code PAYU 4, díky moc. A takhle vypadá. Má dobrý celkem zvuk a vypadá fakt dobře, čekal jsem něco horšího. Vypadá v pohodě, těším se na něj. Samostatný pickaxe by měl stát asi 800, ale všichni máte většinou Spidermana z komiksu a plus ještě takovýhle emote. Tak to bude nějakých 300, celý bundle, zbytek 500, 600 V-Bucks. A pro dnešní video to je všechno, jestli se vám novinky líbily, jak říkám, budu rád, když zanecháte když tak ten odběr a doufám, že se těšíte na nový Naruto skiny, podle mě nebudou špatný a my se uvidíme u dalšího videa právě z Fortniteu. Zatím ahoj.